Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už si velikej. To jsou jen vojáci, přijeli v hranatých železných maringotkách. Se slzou na víčku hledíme na sebe, buď se mnou, bratříčku, bojím se o tebe. Na cestách klikatých, bratříčku, v polobotkách. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavřel si vrátka. Vítejte na lekci ukulele s touto krásnou písní Bratříčku zavírej vrátka od Karla Kryla. Dnes opět aktuální. Teď jsem písničku hrála a v tónině d-moll. Karel Kryl má hlas úplně někde jinde a písničku hraje v tónině a-moll. Takže vy, co máte hlas jako on, tedy spíš vyšší mužský hlas, tak pro vás a-moll bude ta pravá. Pokud byste si ale chtěli zahrát s ním, s originální nahrávkou, on měl podladěnou kytaru o půl tón níž, takže by se vám to stejně s ním nedařilo, ale akordy jsou stejné a v podstatě budete hodně blízko. Takže abyste mohli porovnat, za váš hlas nebude někde tady, kousek zkusím. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už jsi velikej. To jsou jen vojáci, přijeli v hranatých železných maringotkách. A refrén? Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká. Bratříčku, zavřel si vrátka. Vyberte si podle svého hlasu, která tónina vám lépe sedne. A jdem se podívat na akordy. Začínáme originální tóninou a-moll, tedy akord a-mi, který můžeme chytat s druhým prstem nebo prvním prstem, to je přece jedno. C-čko, zase já nejradši chytám malíčkem, ale je spousta z vás, kteří nechtějí malíček používat. Nevím proč. Přece právě s akordem G je nejčastější výměna a máme volné tři prsty na G-čko nebo máme volný malíček na C-čko. Pak máme napsaný akord E. Jsou to kytarové akordy. Já osobně bych u ukulele dala radši. E7 je jednodušší, než když takto přehmátnu na Ečko. Ečko je docela nepříjemné a doporučuji jej hrát, když je třeba po akordu D, ale jinak, no, uvidíte sami. Rozhodněte se podle sebe, takže takhle z Gčka na Ečko všechno pustíme přehmátnem, nebo z Gčka na E7. Buď to hrajeme E7 prvním, druhým, třetím, nebo druhým, třetím, čtvrtým, záleží na co jste zvyklí. F a zase buď to Ečko, pak tedy z Fka vyjedete druhým prstem do čtvrtého políčka, a nebo dáte E7, pak já naopak sjíždím druhým prstem k hlavě do prvního políčka a dodávám třetí a čtvrtý na E7. V refrénu se nám střídá akord A-mi a E-mi. Doporučuji chytit A-mi prvním prstem a E-mi potom chytat druhým, třetím a čtvrtým. Protože se to tam docela rychle střídá a tak vám to pak bude lépe vyměňovat. Nebudete nikde přeskakovat. Zase máte volné tři prsty, tak chytnete E-mi. Máte volný první prst, chytnete A-mi. Na konci s A-mi jdeme na F-ko a pak už zase zůstávám na A-mi na druhý prst. A zase buď to vyjedu na E-čku, nebo naopak si jedu na E7. Jsme v tónině d-moll, to je ta, ve které jsem já písničku předvedla. D-mi, z něho pustím třetí prst a je z toho F-ko. Mám volný malíček, dám ho na C-čko. A-čko.
Akord B je trochu nepříjemný, protože by to měl být baré akord. Alespoň by tam mělo být malé baré, tedy že vlastně první prst zmáčkne dvě spodní struny v prvním políčku a pak máme druhý a třetí. Druhý máme na třetí struně ve druhém políčku a třetí na čtvrté struně ve třetím políčku. Ale malé baré vám možná nejde, pak by bylo řešení celé baré. Doporučuji dát ukazováček tak vysoko, abyste vlastně ty spodní struny zmáčkli tím nejdlustším bříškem u ukazováčku. A pokud ani to nejde, můžete tam místo toho dát B maj. Tedy zase dost podobný hmat, ale ten první prst je pouze na druhé struně v prvním políčku. Ačko. Refrén se střídá pořád démy a ámy, což je velmi lehké, protože jenom pouštíte první a třetí prst a zase je chytáte. Pak ale na třetím řádku refrénu je zase Bčko. Já jsem udělala to, že jsem z démy ten ukazováček nezvedela a jenom jsem ho takhle položila na placičku. Kdyby vám to šlo, tak je to zase velká úleva, než něco přehmatávat, nebo na Bmaj. Rytmus písně je na tři doby. A my si dáme ten nejlehčí. Dolů, nahoru, nahoru. Toto je důležitý třídobý rytmus pro každého začínajícího hráče, protože tím, že hrajete směrem dolů na první dobu, dáváte důraz. Ty dvě dobičky jsou pak lehčí a ty hrajeme právě palcem. Jenom tak štrejcháme, spíše za ty spodní struny. A nemůžete udělat chybu, že byste dali dobu navíc. Na tohle si zvyknete lehce, že? Jsem teďka v D-mol, budu si dát sloku. Jinak předehru je nejlepší dát čtyři takty toho základního akordu, tedy v D-mol, D-mi, v A-mol, A-mi. Takže raz, dva, tři, po druhé, po třetí, po čtvrté. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bobáci, vždyť už si velikej, to jsou jen vojáci. Přijeli v hranatých železných maringotkách. Děje se nám v písni to, že vlastně běží verše po čtyřech taktech. Tedy na prvním řádku mají být čtyři takty. Dva takty démy, dva takty F. Na druhém řádku to vychází, že to Cčko, vždyť už si velikej, je třikrát tři takty a pak jenom jeden takt Ačka. A zase nám to dává dohromady čtyři. Poslední řádek by vlastně správně měl být ve dvou řádcích. Přijeli v ranatých železných maringot, to jsou čtyři takty Bčka. Kách, dokončení, kde je Ačko, je zase na čtyři takty Ačka. Proto jsem to tady hrála čtyřikrát Ačko, nespívala jsem. To je důležité. Stejné pravidlo je i na druhou sloku, se slzou na víčku hledíme na sebe. Nemáte tam napsané akordy, nedopisujte si je. Se slzou na víčku hledíme na sebe, buď se mnou, bratříčku, bojím se o tebe. Na cestách klikatých, bratříčku, v polobotkách. A zase čtyři Ačka. A teď sloku v tónině A-mol. Čtyřikrát předehrám. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už si veliký, to jsou jen vojáci. Přijeli v hranatých železných maringotkách. Tedy A-mi dvakrát, C dvakrát, to byl první řádek, na druhém řádku to Gčko je třikrát a jeden takt Ečka. Poslední řádek přijeli v hranatých železných Fko čtyři takty. A další čtyři takty je Ečko na poslední slabiku Kách. Druhá sloka. Se slzou na výčku hledíme na sebe, buď se
se mnou, bratříčku, bojím se o tebe. Na cestách klikatých, bratříčku, v kolobotkách. 2, 3, 4. A jdeme na refrén. V refrénu si ty akordy dělí takt. Znamená to, že teď jsme v A mol. Znamená to, že A mi je na dvě doby a E mi je na tu třetí dobu. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. To tam běží pořád. Dokud nedojdete k tomu beránka, vlku se zachtělo. Takže nejdřív beze zpěvu, teď jsem to nestihla, beze zpěvu, natrénujte. Proto je potřeba ta výměna dobrá, ámi, ámi. A pak, když to natrénujete, prší a venku se setmělo. Dohrávám to až do konce, že máte tam akordy vypsané. A pak teprve beránka vlku se už zase jedeme normálně po jednom taktu. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavřel si vrátka. Až u zavřel si vrátka, to A mi zahrajete na dva takty a zpíváte v podstatě až na ten druhý takt. Raz, dva, tři, zavřel si vrátka a dva takty Ečka. Já jsem ten druhý takt jenom přijela přes struny, protože chci jít na další sloku. Tak mi přijde hezčí se zastavit. Vrátka, bratříčku, nevzlikej a tak dále. Refrén v D-mol. Takže D-mi na dvě doby, na poslední dobu, na třetí dobu je A-mi. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Takže od toho beránka jedeme, co akord, co to jeden takt. A zavřel si D mi dvakrát. Zavřelo si vrátka. Ačko na dva takty, ale já jsem na druhý takt jenom přejela přes struny, protože chci jít na další sloku. Ta písnička má na konci refren trošku jinak. U toho zavírej nebo zavřel si vrátka. Zůstávám v D-mol. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavírej vrátka, zavírej vrátka. Máte tam přesně ty akordy vypsané, co tam všechno vlastně má být. Jedná se o to, že pravidelně střídáme B a D mi po třech dobách, tedy po jednom taktu. Poznáte, když máte prostě napsané jenom D mi a B, že tedy nespíváte. Bratříčku, D mi nespívám, B, zavírej vrátka. Nespívám, nespívám, B, zavírej vrátka. A to poslední D mi přejte přes struny. Zpátky do A mol. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavírej vrátka. Zavírej vrátka. Poslední A mi přejedu přes struny. Třídobý rytmus může být také těžší, tedy už hrajeme všechny tři doby dolů nahoru. Raz, dva, tři, ale o dost rychleji samozřejmě, protože se narveme do toho lehkého třídobého rytmu, že... A tady v tom rytmu je hezké něco vynechávat. Rovnou řeknu, že třeba v refrénu se hraje všechno ze zhora. Tedy raz, dva, tři. Jenom ze zhora údery směrem nahoru se vůbec nehraje. Ve sloce bych to nedělala, ve sloce bych dala i trošku něco směrem nahoru, ale u tohoto třídobého rytmu si říkáme, že je hezké alespoň po první době dát vynechávku. Nechávku.
nebo někdy ukazuji, že je hezké dát i dvě vynechávky, tedy dolů, nic, nic, nahoru, dolů, nahoru. Je to takové odlehčení v té sloce, kdežto v refrenu do toho chceme řezat. Bratříčku, nevzlikej, neplítvej slzami, na dávky polikej a šetři silami. Nesmíš mi vyčítat, jestliže nedojdeme. Ale dodržím to, že mám třeba například na konci to Ečko čtyřikrát. Všechno dodržuju, co jsem říkala v lehkém rytmu. A potom refrén. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká, beránka na kuse zachtělo, bratříčku, zavřel si vrátka. Nebo ten druhý konec. Bratříčku, zavírej vrátka. Jdu znovu ukázat rytmus v tóně d-moll, tedy do sloky dávám spíše ten alespoň s jednou vynechávkou. Teď je s jednou. Nauč se písničku, není tak složitá. Opři se, bratříčku, cesta je rozbitá. Budeme klopítat, zpátky už nemůžeme. Už víte, jak na to. A samozřejmě to, co nejvíc chceme asi, co tam i slyšíme od Karla Kryla, je vybrnkávání ve sloce, ve všech slokách. Je tam zcela jasné jedno vybrnkávání, které dělá i on, a to je takzvaná vracečka. Tedy, že prsty, které máme na strunách, nejprve vybrnkají P, raz, dva, tři. To je to nejlehčí, co zatím můžeme dělat. Ale pak ještě dokončí, a proto říkám tomu vracečka, že se vrátí druhý a první prst. Tedy P, raz, dva, tři, dva, raz. P, raz, dva, tři, dva, raz. Ti z vás, co jako já hrají z těch strun, tedy že prsty jsou položené a z té struny brnkne ten prst, tak jakmile vybrnkají tady tu část, už jsou prsty ve vzduchu, tak už ze vzduchu potom dokončují ten druhý a první. Je spousta z vás, kteří brnkají jenom ze vzduchu, takto. Tedy, že prsty nejsou položené a strefujete se ze vzduchu. Není na tom nic špatného, jenom trošku si zhoršujete svoji koordinaci ruky a také neuděláte tak silný tón jako z těch strun. To vybrnkávání v písni je docela rychlé. Musí být takto. Protože do těchto šesti úderů pak vychází tři doby první, druhá, třetí, nebo raz, dva, tři, raz, dva, tři. A pak už, když se to naučíte, stačí se zase strefit do správného počtu taktů a se zpěvem a tak. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už si velikej. Jsou jen vojáci, přijeli v hranatých železných maringotkách. Čtyřikrát Ečko nebo E7 musí být, tak to dodržím, když vybrnkávám. Sosozou na víčku. Z tohoto vybrnkávání, když potom chcete jít na refrén, tak nedoporučuji celé vybrnkávání až do úplného konce dodělávat a pak rychle začít hrát refrén backlightem. To by bylo uspěchané, nemuselo by to dopadnout. Takže na cestách klikatých bratříčků v kolobotkách. Prší a... Ten poslední takt jsem zahrala jenom palcem. Jsou tam čtyři takty, tady jsme v Amol, takže Ečka. Takže jednou, dvakrát, třikrát, jen palec. A mám krásný.
krásně čas si nachystat ruku a začít na první nobu do toho pořádně řezat. V d-moll. Třikrát C-čko, jednou A-čko. B, čtyřikrát. A-čko, čtyřikrát. Nebo jenom palec. A my to vybrnkávání můžeme trochu ozdobit ve slokách. Karel Kryl to taky dělal, tak trochu. V d-moll já jsem to předváděla. Dělala jsem toto, takže pokud byste to chtěli také dělat. Především ve chvíli, kdy děláme ozdobu, neděláme vracečku, ale vybrnkávám. Třetí prst leží jako kotva a brnká jenom palec první a druhý prst. Palec první, druhý, první, druhý, první. A vybrnkáváme takto právě kvůli tomu, aby nám tam ta ozdoba zazněla. Tedy ozdoba je, že na první polovinu já dám malíček do třetího políčka na druhou strunu. A teď ho pustím. A mám tady normální tvrdé mi. Je tam? Není tam. A tím vznikla ta ozdoba. Pak F vybrnkám normálně vracečkou. A to též udělám u Cčka zase. Cčko je normálně jenom malíček, ale my tam teďka necháme vlastně z toho D, my nebo z Fka necháme první prst ležet. Takže je na druhé straně v prvním políčku a zase. Je tam? Není tam. Je tam? Není tam. A pak zase je tam ještě jednou Cčko, takže klasický Cčko vracečkou a Ačko. A to je všechno. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už jsi velikej, to jsou jen vojáci. Uvidíte, jestli vám to půjde, jestli se vám do toho bude chtít. Nemusí to přece vůbec být. Zkusíme něco podobného v tónině A-moll. V A-moll je to takové trochu těžší. My totiž chceme udělat, ta ozdoba vlastně nám dělá jakoby druhý hlas. A tady zrovna, když to máme na ukulele, tak nám to vychází takhle. Trošku obtížnější hmat. Co dělám je, že A my jsem si chytla prvním prstem a malíček jsem si dala do pátého políčka na první strunu. Potřebuji mít ještě druhý prst také ve třetím políčku na první struně. Protože já nejdřív zahraji s tím malíčkem a potom ještě s tím druhým prstem. Abych mohla tuto ozdobu dělat, musím v pravé ruce zase střídat palec první a třetí prst. Dělám v podstatě tedy toto, palec první, třetí, první, třetí, první. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci. A pak ten druhý prst zůstane na Cčko. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci. A teďka pozor, udělám to též na Gčku a budu dělat jakože G4, tady dávám malíček do třetího políčka, přidávám a pouštím ho. A zase pořád v pravé ruce P, první a třetí prst. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už jsi velikej, to jsou jen vojáci. A to už je možná trochu moc, no. Je pravda, že ty ozdoby se mi víc líbily v této něde, že v A-moll se mi to na ukulele úplně nezdá. Nevím, ale zkuste, vždyť je to jedno. No. A to už je všechno, tohle už byl takový dodatek, který vůbec nebyl nutný, že? Tak doufám, že jsem vám pomohla k zahrání téhleté písničky, dneska dost aktuální. Tak ať se vám daří. Ahoj.